Krásný je vzduch, krásnější je moře. Hned v počátku vlastně toho revolučního dění přijela na gymnázium v Kadani emisárka Petra Novotná z pražské AVU, kde studovala, aby nás jaksi informovala. No a tehdejší ředitel Vavřík ji z gymnázia vyhodil. Prostě vyhodil, že ona tady prostě nebude nás indoktrinovat a tak dále. A to není konec. V té první fázi jsme pořád ještě v listopadu, ne v prosinci roku 89, Občanské fórum v Kadani teprve jakoby vzniká a na hlavním náměstí v Kadani se scházejí lidé a vlastně tam nikdo nic neříká. Všichni mlčí a na něco čekají. No a najednou někdo z davu vykřikne, že co se stalo na tom gymnáziu, že jo? A že tady nějaký hlaváček a ať to řekne. Mně se moc nechtělo, ale dav mě vlastně vytlačil na ty schody, na ty schůdky u sloupu Nejsvětější Trojice a donutil mě, abych vlastně k němu promluvil. A pro mě to teda bylo za prvé nepříjemné, ale za druhé vlastně obrovská zkušenost v jedné věci a to, jak dav může manipulovat jednotlivcem. Ale pozor, jak taky pak jednotlivec, když si tohle uvědomí, může manipulovat davem. Tak to pro mě byla, musím říct, jakoby existenciální otázka, existenciální zážitek, když jsem si tohle uvědomil. Krásný je vzduch, krásnější je moře. Bylo mi 15. Byl jsem tenkrát členem stávkového výboru středoškolských studentů Kadaně a strach jsem vlastně neměl vůbec, což souvisí s tou naivitou 15 let, ale až zpětně jsem si uvědomil, že jsem možná strach i měl mít. Když potom jsem třeba jako zástupce studentů jednal s ředitelem Vavříkem, což byl spolupracovník Státní bezpečnosti, a on mi na závěr toho našeho setkání řekl, dobře, dám to do svodky, tak až možná půl roku potom, když jsem něco věděl víc o STB, mi došlo, že asi informoval svého řídícího důstojníka. A potom jedna věc, kterou jsem vytěsnil, zapomněl a připomněli mi moji kolegové spolu studenti z té doby, že vlastně školník, pan soudruh Kopecký, velký komunista, zahrádkář, mi vlastně explicitně vyhrožoval, že neodmaturuju. A to já jsem zapomněl. Asi jsem byl v takovém právě mladickém rauši, kdy tyhle ty věci člověk vytěsňoval a nedokázal si připustit, že by něco dopadlo špatně, anebo prostě člověk to viděl, bereme se za dobrou věc. Víc jsem tenkrát ještě žil Dubčekovým socialismem s lidskou tváří a podobnými blbostmi, které jsem potom s věkem velmi radikálně odhodil. Krásný je vzduch, krásnější je moře, krásný je vzduch. Krásnější je moře.